Jsme Zdenek a Petra a stali se z nás vanlifeři na plný úvazek. První cesta nás zavedla do Dánska, kde jsme navštívili pláž na ostrově Reme, viděli jsme katedrálu v Ribe a Stacy si užívala procházky po pláži. Stihli jsme navštívit také jeden z mnoha majáků a dnes se posuneme o kus dál. Vítejte u nového videa, ve kterém se spolu přesuneme na sever Dánska. Ale bylo to na moc pěkném místě a taky jsme úspěšně dokončili misi doplnit vodu. Vůbec nás nenapadlo, že bude takový problém doplnit vodu v Dánsku, ale většina benzínek, na které jsme spoléhali, jsou samoobslužné a kohoutky, které tam jsou, tak z nich neteče voda. No a dneska jsme u jedné takové benzínky našli autoservis, kde byl strašně milý postarší pán a ten nám doplnil vodu přímo z umyvadla. Takže vodu máme. Ještě budeme shánět SIM kartu z daty a teď už míříme do Národního parku Táj, kde si chceme trošku projít. Rozlož obývá. Tak máme splněnou úspěšně další misi a to koupit data. Nakonec jsme je sehnali v obchodě ve druhém, kde jsme byli, protože v prvním je neměli. No a teď jsme zaparkovali na krásném místě, který se podařilo Zdenkovi najít a jdeme trošku popracovat, relaxovat a tohleto místo vám hodíme do videa s extra tipy. Nacházíme v okolí městečka Leken. Je tady všude strašně větrno, takže doufám, že mě uslyšíte.
A na jednu stranu je pláž z domečky, tam se dá zajet dodávkou, a na druhou stranu tak tam jsou útesy a nějaký bunkr na pláži, takže teď budeme prozkoumat. Právě se vydáváme směr maják, u kterého hrozí, že ho během několika let zasype písek kvůli posunu dun. A povinná výbava, sepnutý vlasy, svetr nebo mikina, a my vyrážíme. Ty Jsenka už písek nenávidí. Návštěva majáku, kterému hrozí zasypání písečnou dunou, byla záživná. Zapomněli jsme sluneční brýle, takže kromě mikin, seplých vlasů, doporučujeme ještě sluneční a brýle a koho? Roušky. A roušky, protože ten písek tady byl nejextrémnější, jaký jsme v celém Dánsku zatím zažili. Dobré ráno, dneska se spolu vydáme prozkoumat nejsevernější město Skagen a potom pojedeme na místo, kde se slévá Severní a Baltské moře. Jste si připravena? Skagen je typická žlutá fasáda a červené střechy, což tady můžete vidět na každém rohu. A je to oblíbené letovisko movitých lidí, což tady poznáte taky. Ne na oblečení, ale hlavně na autech. Teď přijedeme kousek do Grenenu a Stacy dělá tady kopilota. A v Grenenu se slívá Severní a Baltské moře, tak vám to ukáže. No běž si lehnout, běž. Baltské a Severní moře a jsme z toho tak trošku ne rozčarovaní, ale váháme se, jsme z toho byli nadšení anebo zklamaní, protože to je strašná turistická atrakce, takže pokud tam půjdete, tak určitě brzo ráno anebo potom asi na večer. Nicméně to, že stojíte jednou nohou ve studené vodě a druhou v teplé vodě, je zážitek, ale za nás asi bychom se bez toho obešli. A máme pro vás ještě jednu praktickou informaci. V Dánsku jsou zálohovány petky a pokud si kupujete vodu v petce, tak ta záloha je pomalu vyšší než částka za samotnou vodu. Tohle je trošku jiný vanlife. Stacy, pojď ty, čmuchto. Tady ti udělali chodníček. No jo.
severní Evropě. Říkáš na nové místo? Nádherný, jak můžete vidět. Moře? Moře. Z jedné strany a Duna. Z druhé strany. A takhle nějak vypadá van life realita v Dánsku. Všude samý písek. Ale úplně všude. Včetně sedaček, že madam. Hlavně, že to máte pohodlný. Jo, úplně všude.